Ale začíná nám zimní období. Já jsem si řekl, že přestože je asi 1 stupeň, tak vytáhnu kolo, pojedu tady do sousedního města pošledit trošku jejich lokály. Moje taková předtucha je, že ty traily budou úplně zasraný. Jen si oklepeme, vole, boty. Tak asi jedem, no. OK. Tady toho se jakoby furt bojím. To tady prostě tak brutálně klouže, že já se tady můžu snažit, ale já to stejně jako nevytočím prostě. Se musím rozjet. Aspoň jakoby takhle. Pohoda, jahoda. Uá! Bomba! Uvidíme, jak tady to. Tak jako aspoň takhle, no. Upřímně, jo. Kurva. Upřímně vůbec nevím, jakým je stavu. A hlavně si ji nepamatuju, to je ten největší problém. To jsem tady byl před měsícem, si to nepamatuju, ty vole. Nebo tak nějak pamatuju, ale jen jako tak nějak. Co si hlavně pamatuju je to, že ta černá je mnohem kratší. Což mě trošku jakoby sere, protože ji prostě sjedu 2krát tak rychleji. Tak jdem to zkusit. Tady je, vole, takový strašně jakoby debilní příjezd. Ukaž tu tady ty kameny. Jako vždycky jsem to bral horem, ale... Ty pičo. Tak, tady jako ten trail, upřímně, bude oříšek ještě. Já jsem totiž to vždycky jezdil těma horníma stopama, vole, který jsou teď docela, jako, když to tak blbě řeknu, nepoužitelný. Tak to mě poser. Jo, moje vražda. Ty pičo, slušnej šuter. Jo, moje vražda. Tady teď nevím, jestli dolem nebo horem. Borci jeli horem. Se totiž orientuju docela podle těch jejich stop. Jo, a teď je tady to. Tak tady to jsou jen takový, jakože schody bych mohl říct. Bude se dát skočit. Vypadá to, že jo. Ale jdu to teď zjistit, jestli mi to vůbec bude brzdit. Ještě si to rozmyslím.
Však názorná ukázka, jak já si myju kola, jo. Když jedu ve sněhu. A čau, a jsou suchý. Jo, vlastně spíš čistý. Tady asi upřímně budu muset ještě umýt. Tak to vám pak možná hodím záběr, jak ho myju. Ještě si musím... Tak pojď. Dobrý. Oj, tady. Dobrý. Yes. Co se mi oči do píči? Hej, sorry, rozsazily se mi oči. Musím se to zaparkovat. Tady furt jedu pomalu. Zase. Tady to je docela vražedný sjezd. Jako, nebudu kecat. Oj. Zase pomalu jako slzy oči, jo. Takže, jako dobrý, ty vole. Překvapivě, reálně dobrý. Ne, já se to bojím, tady tam. Omlouvám se, bohužel ho vynechám. Jo! Ty pičo. Yes! Yes, to byla bomba.